No a v hospodách si nově připlatíme kvůli vyšší sazbě DPH i za čepované pivo. U nejlevnějších provozů na vesnicích může cena za 1,5 litr narůst až o 3 koruny a u hospod ve větších městech až o 8 korun. Jedno z největších zdražení čepovaného piva za desítky let a ne zvýšení sazby DPH na 21%. V této pražské restauraci promítli zvýšení daně z přidané hodnoty do koncové ceny jen z části. Čekají prý, jak se zachová konkurence. Samozřejmě na Praze jedná, to nemusíme až tak řešit, jako třeba zbytek České republiky, kdy vlastně my tu klientelu tady máme různorodou, respektive turistů, takže ti vůbec jako neřeší a vlastně ani nepocítí toto mírné zdražení. Ještě včera zaplatili hosté této pivnice v centru Zlína za půl litr točené 12 43 korun. Dnes už si ale musí 3 koruny připlatit. Je to docela dost. Jo? Poznáme to opravdu na odlivu zákazníků. No, myslím si, že opravdu ten úbytek bude. Podle odhadů zástupců restaurací vyšší sazba DPH ohrozí až 1/3 vesnických hospod. Zejména na vesnicích nebo mimo velká města, tam dokonce ta taktika je taková, že opravdu leden, únor se rozhodli zavřít. Opravdu by hrozilo to, že by 2 měsíce se propadli do hlubokého mínusu a to pivo je prostě pro ně zásadní artikl. Ještě více se lidé stáhnou k tomu, že budou pivo konzumovat doma někde v lahové podobě. A i přesto, že ceny některých surovin klesají, podle známého šéfkuchaře prostor pro zlevňování neexistuje. Nikdy se to historicky nestalo. Já se za svůj život nepamatuju, že by se něco zlevňovalo. Když už lidi si jednou navyknou na ty vysoké, jasně, tak proč by obchodník zlevňoval? Pro nás jsou důležité i mzdy našeho personálu, našich lidí, které určitě neklesají. Mimo DPH u čepovaného piva se od nového roku zvýšilo o 2% také zdanění stravovacích a ubytovacích služeb. Jan Krejsa a Jana Vozárová, CNN Prima News.